Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Černák. Pan Jiří Černák je původní profesí. Měli byste je rozsadit. Si připadám jak halus tady. Ale pan Jiří Černák je původní profesí. No, vystudovaný ekonom, ale věnoval jsem se hodně marketingu a reklamě. Marketingu, ale teď se věnujete... Feng Shui. Feng Shui. Feng Shui ve stručnosti? No, ve stručnosti to moc nejde, ale tak ve stručnosti je to víceméně... Je to víceméně učení, které se snaží navodit rovnováhu, takovou tu vnitřní rovnováhu v životě člověka. Ono vlastně se zabývá devíti takovými základními oblastmi života, které se snaží držet v rovnováze. Co je dneska pro lidi důležitý, nebo co tak nejvíc lidem vy děláte v rámci jejich přání? Co můžete nejvíc ovlivnit, myslím? No, protože já viděl, že se tomu věnují při zařízení bytu třeba. No jasně, protože takhle to Feng Shui víceméně se zabývá tím, že vytváří prostředí, kde se těm oblastem toho života dobře jakoby daří. To znamená, bude se tam jakoby dařit tomu, co zrovna momentálně v životě potřebuje. Dobře. Někdo řeší kariéru, někdo vztahy, někdo zdraví. Dobře, a teďko, vy když jim třeba pomáháte nebo určujete doma, tak jsou takový ty lidi, co vám řeknou, tady máte blbý proudy vody, nebo takový, taky, ano, taky ale to taky. Feng Shui nedělá. No, dělá, ale ne, jenom tohleto. Ne, jenom tohle. No, ale tak kuchyň asi neřešíte, nebo kuchyň... No, tak... Řešíme, jako kuchyň je velice důležitá místnost, protože to je zdroj vaší energie, to jídlo. Takže kuchyň, a třeba je důležitý, jestli je na severu nebo na jihu? No samozřejmě, protože na severu jsou takzvaný ty klidný, studený energie, tam se třeba hůř vaří, než hůř na jihu. Hůř na to my máme úplnej tam Grónsko asi. To nevím. Ale zase to můžete vyrovnat tím, jak si tu kuchyň nastavíte. Dobře, takže kuchyň by měla být na jih. Neměla by být, neříkám, že líp se vaří na jihu, než na severu. No to bude všechno lepší na jihu. Prosím vás, co ložnice, to je docela důležitá místnost. To je právě zase místnost. Třeba lepší na severu. Ložnice lepší na severu? Že tam jsou klidný energie, dobře se tam vyspíte. Ale v ložnici klidný energie? No, to zase vede k tomu právě ten, třeba ten sex, že tam musíte vědět, že v té ložnici se musíte i dobře vyspat, ale pokud jste sexuálně aktivní, tak i ten sex by tam měl nějakým způsobem fungovat. No to rozhodně. A vy to musíte vědět. No a vy jako Feng Shui jako dělají do sexu, jo? No sex je jednou z těch oblastí, která by měla hlavně v tom partnerském životě fungovat, že? No to určitě. Protože my máme vlastně v tom Feng Shui, každá ta žena a muž by měl v tom partnerském stavu plnit takový čtyři základní funkce, kdy žena pro toho muže musí být ženou, manželkou, matkou jeho dětí a dobrou milenkou. To bych podepsal tohle. No a naopak muž. No a naopak muž zase musí být pro ženu mužem, manželem, otcem jejich dětí a dobrým milencem. Ale podívejme, co všechno, že jo? No. No, to je náročný. No, dobře. A, tak dejme tomu, že bych si vás poprosil, jestli byste mě poradil s ložnicí. Ano. Jo, protože ta kuchyň, to je takovej sever, že s tím nehnem, ale... Čili je důležitý i třeba uspořádání v té ložnici, jak je postel a tak? Takhle. Prosím vás, přineste nám sem postel. Máme tady postel? Oni nám přinesou postel, jo, už ji nesou. Takhle já to nechal tak jako povlíknout, tak já nevím, jste s tím spokojený barevně? Nejsem, no. Nejste? Proč? Děkujeme, pánové. Ale ono strašně záleží, co v té ložnici chcete dělat. Pokud tam chcete jenom spát... No co bych asi v ložnici dělal, vařit tam nebudu, ne? No někdo tam jenom spí. Někdo v ložnici Pardon, i pracuje. Ale vylepšuju to. To už je lepší. Má to třeba vliv lampičky? Má, protože ty lampičky, když jsou po stranách té postele, tak právě vytváří jakousi rovnováhu a stabilitu. A když bude jenom jedna lampička? Tak to vytváří nerovnováhu. Ale kdo vede? Ten, co má lampičku? Ten, co má lampičku. No to je jasný. Takže to máme blbě doma, no. To rozhoduje o světle, že jo? A důležité je, aby obě dvě ty lampičky, když tam jsou, musí svítit. No u nás jedna, když ona jí zhasne a řeknu, já si je čtu, tak ona řekne, tak buď ticha. No. Má víc energie než vy, no.
No dobrý, ale to jsem jenom tak odbočil. Ta žlutá vám nevyhovuje? Takhle žlutá je dobrá, to je barva země, která sklidňuje a vytváří ten pocit jakési jistoty a stability, což pro spánek není úplně špatně. Ale no, může to zpomalovat třeba ten sexuální výkon. Jako výrazně? No protože je to tíha, jo, takže i pro někoho i výrazně. Já tam dám tohle pracovně. To je lepší, to je super, ano, správně, ano. Když tak to pak převlíkneme. Tak, ne, to je dobře. A červená je dobrá? Červená je dobrá pro ten sexuální život, protože aktivuje sex. Dobře, ale pane Černáku, jestli vám rozumím, to znamená, no, že třeba večer bychom tam dali červenou a pak to převlíkli do žlutý, jako? Ne. Vy tam můžete vlastně v té ložnici nastavit tu harmonii takovou, jakou potřebujete. To znamená, ta zemitá barva je tam dobrá na ten odpočinek, na to, že vás to sklidní. No a ta červená je tam proto, když budete potřebovat tu sexuální energii, tak ona je trošku dráždivější a pomůže vám prostě... No, ale může být divný, když je třeba celý týden žlutě povlečen a nenou přijde to tam rudá jako prase, že? Ne. Tak tím dáváte, tím dáváte jasný signál, co se od vás očekává. No já myslím, ne, já nepovlíkám. Nebo ten, kdo povlíká. Jako. Jo. Vy povlíkáte, pane Černáku? Já rozhodně ne. Ne, taky ne, že? Já bych řekl, nehraj si na koridu a dej to do žlutýho. Když chcete spát, lepší do modrý. V tý se spí úplně nejlíp. Nejlíp modrý. Dobře, tak teďko má to být od severu k jihu, nebo... No to zase záleží na datumu vašeho narození, ale co je nejdůležitější pravidlo v ložnici, je, že musíte mít postel tak, abyste měli za sebou, za zády, zeď. Nesmí tam být okno, nesmíte tam mít vchod do ložnice. No tak to máme dobrý. Máte co? Zeď. Jo, tak je to dobrý. No. Vy jste řekl, že máme mít zeď, já jsem řekl, to máme, a vy jste řekl, máte co? No, protože já jsem ještě řekl potom okna. Tak jsem nevěděl, jestli myslíte ty okna nebo tu zeď. Ale než vy jste řekl okna, já jsem řekl, to máme. Aha, dobře, tak to já jsem pomalejší sem dnes. Čili vy jste byl pomalej, ale mě jste napadl. No a teď takový ty drobnosti, pyžamo. Pyžamo je velice důležitý. Pyžamo je velice důležitý. A hlavně u manželky. Hlavně u manželky, jo. Velice důležitý. Barevnost, materiál. Vlastně by to nemělo být pyžamo, měla by přijít v šatech v podstatě. No, v takových pyžamových... V šatech a s muzikou. Ideálně. Sedečko a... Jasně. Ne, ale moment, tak u ženy to chápu, ale u muže? Tam pyžamo tak není důležitý. Není, no a kdybych už si jako do nějakého oblečení šel, tak co byste doporučil jako materiál nebo tak? No materiál, zase záleží, jestli to chcete na spaní nebo na ten sex. Jestli to chcete na sex, tak lepší bez pyžama a na spaní je dobrý pyžamo. To je bomba! Z někýho materiálu. Čili on sex je bez pyžama, to já vůbec nevím. Lepší sex je bez pyžama než s pyžamem. Dobře, ale a materiál, já myslel jako, co je tak podle feng shui? Bavlna je na spaní velice dobrá a příjemná. Bavlna. Hmm. Čili přijdu v bavlněném pyžamu. Když chcete spát. Když chci spát. Ano, když chcete spát, přijdete v bavlněném pyžamu. Ale promiňte, to feng shui teda, to je jako, že jít do ložnice v 5 odpoledne, protože budeme převlíkat postele. Ne. Převlíkat pyžama, hele, budeme do rána lítat jako šrouby. A to ne. To nenastavujete každý den, že jo? A žádný nějaký... sex nebudeme, bude furt tam přemýšťovat. Se na tom odděláme jak atleti. To nesmíte dělat každý den, pak vás to nebaví samozřejmě. No dobře, a teď já se oblíknu jako sexy pyžamo a ona si vezme spací. No. A teď já řeknu, no tak co? To je problém, no. To no právě co? Nemáte v té rovnováze a pak to nefunguje. Jo, čili mám šmírovat, co si bere. No. A budete napřed, jako jo. Co mají muži za problémy? Mají nějaký problém? Můžete mít problém třeba s chutí na sex, to klidně můžete mít, to spoustu mužů má, protože jo. Chodí domů unavený z práce, že jo, nemají vůbec sexy náladu. Bylo bych červený koberec už na schody, no. No, ano. Muž potřebuje vlastně rychle dojít k erekci, jak je kulaci, aby stihl jaksi oplodnit tu ženu, že? Když to ta žena tohle nepotřebuje. A proč on spěchá? Jako půdobě? Půdobě. Jo, on běžel za další pak asi. No ne, protože dřív to bylo tak, že ten muž víceméně lovil tu ženu, jakmile ji ulovil, tak potřeboval jaksi k tomu aktu být velice rychlý, než mu zase uteče, že? No tak to se nezměnilo. Jo. Ale díky feng shui se to může jako... Zlepšit? Není to jenom tím, že nastavíte, dejme tomu tu ložnici, ale jsou tam i nějaké techniky třeba toho sexu a tak dál, který... Prosím vás, jaký je to? No třeba cvičení s pánevním dnem, které oddaluje ejakulaci a podobně. Cvičení s pánevním dnem, které oddaluje ejakulaci? Ano. To už zní jako operace. Jako co? Jako operace.
Ne, je to docela jednoduché cvičení. Jako, vy posilujete ten... pánovní dno a vlastně díky tomu posílení toho pánevního dna dokážete jaksi zadržet ejakulaci, když potřebujete. To znamená, ten muž si takhle někde doma tajně cvičí. To můžete cvičit teď, to nikdo nepozná. Já bych tady teď nechtěl cvičit s pánevním. To nikdo nebude vědět. A tak ukažte vy, jak já cvičíte cvičím. S pánevním dnem. Teďka cvičím. Vy teď cvičíte? Teď cvičím. Ty říkám, to nikdo neuvidí. A to je dobrý, či... No. Čili já si můžu cestou v metru cvičit, no, s pánevním dnem? Přesně tak, kdykoliv, v metru. A co s ním děláte? Co dělám s tím pánevním dnem? No. No, posiluju ho tím, že ho stahuju a uvolňuju. A jak stahuju, víte, že to je pánevní dno? No, tak jsem to nějak přečet a nastudoval a vím, kde je, no. No, ale to je blízko tam u toho, že jo? Tam, ano, tam to je. A tam je potřeba to přiškrtit, když je jaksi potřeba. No ne, ale jestli nestahujete, na druhé straně se myslel. No, můžete i tam. To tam se taky stavuju, někdy, jako, tam se to taky někdy hodí. Jsem teď chvilku dělal, no. To jste asi nevěděl, vy. A jsem si to... tady cvičil jenom no. Tak cvičně. Jsem hledal pánevní dno, to no, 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 no. No počkejte, ale vidíte, když cvičíte pánevním dnem, tak pak oddálíte jako ejakulaci. Můžete ji zastavit, no. Zastavit? To znamená, dochází vlastně k orgazmu u muže, ale zároveň nedojde k ejakulaci. To znamená, můžete opakovat... To je proti fyzice, ne? Není. Jako dojde Není. K orgazmu a nedojde k ejakulaci. Mm-hmm. To znamená, dojde k maximálnímu zrušení u vás, které vede k ejakulaci. Tam nějakou příklad. Může. Na kýho? Dojde k maximálnímu zrušení, které vede k ejakulaci, ale nedojde k ejakulaci. Přesně tak. No ať to nezdraví asi, ne? No podle čínské medicíny je to naopak velice zdravý, protože... No podle čínský, no ale... Protože ejakulace vlastně je strašně velký a silný vyčerpání mužské energie. No to rozhodně, ale... jako podle Číny... To víte sám, jak se cítíte potom, jako unavené, já už se vám nechce. Já, mě dobře, neberte do toho. Muž se cítí unavený. Ne, ale tak ty Číňani, oni jsou žídní mrňaví, tak to snadno zadržujou možná, že jo. No, jsou v tom líp cvičení, to je pravda, no. Oni to tělo ovládají líp než my, to je pravda. No ne, ale já si to furt neumím představit, že jako... já bych chtěl vidět toho chlapa v ten moment. Jako na něm to musí být vidět, že je v nějakým divným tranzu, ne? Je to trošku podobný tranzu, no. Je to tak. No. A teďko vy řeknete, co děláš, on řekne, já mám orgazmus, já řeknu... Já nevím, co vy mu budete říkat, ale to... Co kecáš? To já nevím. No ne, takže... Feng Shui, to si můžu jet v metru cvičit pánevní dno. Ano, jsi měl dva orgazmy a hajdi domů. Můžete i víc těch orgazmů. Právě vy jste schopen potom, když neejakulujujete. To je rovný slovo. Jste se dostal do Shakespeara, ale... Ejakulujete. Tak vlastně jste schopen mít ten orgazmus několikrát za sebou velice krátký době. To je to samé jako u ženy. Žena je schopná více orgazmu právě proto, že nedochází k tomu výronu, protože z ní nevychází tolik ty energie, jakou toho může. Čili ten muž, když to tak zadrží, tak se z ní stane takový nekonečný příběh. Než ona ho vyrazí, že už to má. Že už nemá. Ale ano. Tak to je poměrně zajímavý učení to. Jako. A ono je to spojovaný s takovým životním štěstím. Já nevím, jestli tohle je úplný štěstí teda. No je to jedna z těch věcí, která by mě v životě měla fungovat, tak abyste se potom mohli cítit spokojený. A ještě je důležitá věc, a může ten chlapak si říct, že to přestane přerušovat, jako, vrátí se to do normálu? No ne, tak vy můžete si... Aby nadechně, bej, počkej, já teďko mám... Vy můžete si říct, po kterým, nebo v kterém čase, když třeba i ta žena chce, kdy tak k té ejakulaci dojde v tom styku. Jo, třeba každou desátou, že jako pustí. No, nevím, jestli každou desátou v tom jednom styku pohlavním to asi ne. Ne, já nemluvím, já mluvím o roce, jako. To by bylo slabý, jako. To by bylo slabý. Jiří Černák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stranou. Buď tady divadlárka, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.